Mezinárodní úmluva starostů a primátorů, ke které se Praha díky rozhodnutí zastupitelů hlavního města připojí, své signatáře mimo jiné zavazuje k tomu, aby do roku 2030 snížili emise oxidu uhličitého o 40%. Nám se to zdá jako užitečné, my prostě v rámci naše strategie Smart Praha jdeme tímto směrem a chceme se připojit jako hlavní město, máme tam už připojenou Ostravu a Brno, takže na nás to ještě čekalo, takže jsme to tímto udělali. A my v rámci koncepce Smart Praha pracujeme s novými technologiemi, především na městském nemovitém majetku. Město vlastní tisíce budov a využití moderních technologií jsme schopni snižovat uhlíkovou stopu těchto budov a takto snižovat zatížení životního prostředí v Praze. Mezinárodní iniciativa starostů a primátorů vznikla v roce 2008 a od té doby se k ní připojilo už na 8 tisíc evropských měst a obcí, včetně Brna a Ostravy. Ta úmluva je důležitá ze dvou hledisek, jednak budeme jednoduše získávat finance z různých evropských projektů, které jsou právě spojeny s ochranou životního prostředí v metropolích. A ta důležitá věc je také ten obsah, což je především klima a energetika. Všichni si pamatujeme, jaká byla vedra v létě a jak Praha nebyla schopná s tím rychle něco dělat. Ono to samozřejmě nejde úplně den ze dne. A právě tato úmluva pomáhá i k tomu sdílení těch nejlepších praxí mezi těmi městy, jak se vypořádat s těmi dopady změn klimatu. Připojení Prahy k této mezinárodní úmluvě mimo jiné znamená, že hlavní město musí do dvou let zpracovat tzv. Akční plán, kde přesně definuje konkrétní kroky, které provede k tomu, aby snížila emise oxidu uhličitého. Milan Řepka, Televize Praha.